Před pár týdny vyšla jedna úplně totálně luxusní Pokémoní nová edice. No a já ji prostě musel mít. Mluvím o týhletý Morpeko V-Union kolekci. Reálně ta kolekce vypadá tak luxusně, že jsem si prostě říkal, kámo, já ji prostě chci. No a tak si ji dneska krásně otevřem. Vidíte u dalšího videjka z Pokémoní otvírání a dneska si lidi otevřeme, jak jsem říkal, tuhletu luxusní edici, ale zároveň si otevřeme ještě další dvě takový menší kolekce. Protože jsem si říkal, že přece jenom nebudeme mít jenom otvírání jedný tady kolekce velký, na kterou se sice strašně těším. Ale tentokrát tady máme samozřejmě zase další Tinku ze Scarlet and Violetu. A ještě tady mám tuhle tu pin kolekci. Na tu se docela taky těším, protože tam jsou další tři balíčky, další tři boostry, co se týče Crown Zenithu. No a pokud jste viděli minulý otvírání, tak Crown Zenith je prostě můj pack, kámo, protože minule padaly tak luxusní karty, tak doufám, že dneska se to zopakuje. Ale já to nebudu vůbec zdržovat, pojďme se rovnou vrhnout na otevření tohodle obřího caseu, ve kterém se dokonce nachází nějaká herní podložka, která vypadá fakt skvěle. A pokud vám bude video líbit, hoďte samozřejmě lidi like, jako vždycky. Pokud máte rádi moje Pokémoní otvírání, hoďte ho tam, aspoň mi to podpoří a budu vědět, že chcete další. Jak jednou začneš s otvíráním, tak už prostě nikdy nepřestaneš, tak mi to reálně fakt teď přijde. Mrkněte se samozřejmě i na můj merch, co máte tak dole popisku videjka, anebo se mrkněte i na můj Instagram a hoďte mi tam follow. No a my už se jdeme do toho pořádně vrhnout a jdem otevřít nejdřív tenhle ten pořádný velký box. Jako minule, jak si můžete všimnout, tak celý ten box se mi zase samozřejmě nevejde na video, je to totálně šíleně velký box. Ale všimněte si, já jsem tohle ten box nekupoval jenom kvůli tomu, že v tom je tady samozřejmě ta obří nějaká podložka pod myš, nebo podložka na hraní Pokémonu, ale hlavně je tady V Union karta, což jsou čtyři karty rozdělený, vlastně, že mají rozdělený jeden velký obrázek a to se mi strašně moc líbí. Prostě máte čtyři promo karty, které jsou jako jeden velký obrázek, to je nádherný. A zároveň teda samozřejmě je tam teda další jumbo karta, jedna celá ta velká, která je právě celý jeden ten velký obrázek v jednom, což je skvělý. No a samozřejmě na tom artu je teda Morpeko, což je teda ten Mrňous, který má tady teda samozřejmě tu Marine, nevím, jak se jmenuje přesně ta trenérka, ale no, to je ve finále asi teď jako jedno. Samozřejmě v tomhletom peku tady máme dalších teda pět boostrů, co se týče Crown Zenithu, takže ty si samozřejmě dneska taky otevřem. Tak jo, pek jsem teda teď momentálně teda otevřel a jak si můžete teda všimnout, tak je tady samozřejmě právě nějaká ta herní podložka pod vlastně Pokémony, když budete hrát prostě Pokémonní zápasy, který já teda asi nikdy už o těch hrát nebudu, protože nikdy jsem je moc extra nepochopil. Nicméně všimněte si toho, je tady krásně právě ta trenérka a samozřejmě Morpeko, let's go! A prostě je docela jako hodně zajímavá tahle ta podložka. Docela je jako velká, ne, že ne? Já už si ji vidím, že si ji asi nejspíš potom dám doma na můj ten, na můj stůl, až budu mít krásně nový stůl v novém baráku. A to se docela těším. Další se teda, jak jsem o tom mluvil, tak je tady tahle ta V Union karta, nebo ty čtyři V Union karty, kde teda máte rozdělený právě obrázek do čtyř právě kartiček. Tady máme právě tu trenérku, tady máme krásně toho Morpeka, tady máme konec a ještě ve finále se tam nacházela ta karta, což je profesor Burnett, jo, to je prostě nějaký profesor random, který je taky jakoby promo. Ta V Union karta, nebo ty V Union karty se mi strašně líbí, dokonce jsem i nějaký další jiný ještě viděl v nějakým jiném peku s Pikachu a Makama, vypadá to prostě skvěle, možná taky nikdy zainvestuju, no. No a samozřejmě tady máme tu velkou jumbo kartu, která vypadá taky fakt jako nádherně, je to jedna celá ta velká karta a vypadá fakt jako pěkně. Ne, že ne. Musím říct, že se mi tyhle ty jumbo karty začínají celkem líbit. Tak či tak, ale teďko se jdeme mrknout samozřejmě na dalších pět boostrů, co se týče teda Crown Zenithu, takže jdeme začít prvním, který tam na nás hezky vykouknul. OK, začneme teda samozřejmě zase energií, jasně, Girafarik, Pinchurinchin, kámo, to je to nejhorší jméno, co může být vždycky. Pak je tady teda samozřejmě Pavniard, jasně, Tangela, OK, Baltoy, jasný, dobrý, tady Galarian Meow, Velmer, Volcarona, dobře, Reverse Holkám, třeba tohohle Pokémona podle mě ještě vůbec totálně nemám a Wailord, OK, tak to je celkem škoda. První Reverse Holkarta, dobře, tak uvidíme, co bude dál. Samozřejmě tady máme zase energii, taková ta klasika, Carnivine, já už neumím kam ani mluvit, OK, Rare Candy, je tady Lyron, Yangoose, jasně, Cheruby je tady, Starly, Switch je tady, Execute, OK, třeba toho Executa, to bych třeba chtěl potom mít, no má, hele, ne Radiant, je tady Reverse Holo Belsom a Belsom.
Ok, tak to je celkem škoda. Tak další reverzol, kámo, do kartič, no do kolekce, proč ne? Doufám, že se na mě dneska usměje nějaký hezký štěstíčko, protože minule, kámo, padaly úplně luxusní karty, já jsem úplně totálně jako nechápal, co se vlastně děje. Prostě ten Crown Zenith minule, ten byl fakt jako luxusní. A tak doufám, že dneska bude padat taky něco pěknýho. Hele, tady Metank, máme tady Shaymin, kámo, to je třeba karta, kterou jsem ještě měl, Pokémon, který jsem snad ještě neměl. Friends in Hisui, jasně, Love Disc, Shatot, ok, Yanma, Pavniard, co tu máme dále, Bidoof, tady máme, to už máme kolikrát. Kámo, let's go, konečně mám první kartu tady do té další kolekce full artový. Mám první karta, mám tady krásně Pikachu a kámo a Entei, ok, toho jsme měli už minule, ale konečně tady ten full artový Pikachu z té Galarian galerie, kámo. Ten je fakt pěkný, fakt je pěkný. Tuhle tu kolekci s těma kartama fakt chaseu už hodně dlouho, ne? Že ne, jako docela bych jako už chtěl mít celou tuhle tu kolekci. No ale je to první karta teprve, jo? Takže já doufám, že teda snad padne třeba dneska ještě nějaká další z této kolekce, protože by to bylo fakt skvělý. Ok, začneme teda samozřejmě zase energií. Máme tady Ultra Ball, Luxia, Crushing Hammer, Love Disc, Emolga, ok, Yanma, to už jsme taky měli, Pavniarda už jsme měli jakýkolikrát, Shatota taky, ou, oh, Luxray, dobře, Reverse Holo a Tauros, to je celkem škoda, ale Luxray vypadá velmi pěkně ta kartička, to se mi líbí, hlavně vy víte, že já mám hrozně moc rád Reverse Holo karty, takže jo, aspoň něco. Poslední booster tady z tohohle peku, tak doufám, že dneska padne ještě nějaký pořádný ranec, když je to teda poslední booster. Začneme teda samozřejmě Carnivinem, jasně, Rescue Carrier, Lyron je tady, kámo, ok. Poťák tady máme, Galarian Mr. Mime, to už mám asi pětkrát, Sunkern, Koffing, ok, Odish je tu a počkej, kámo, tam něco vidím. Já tam něco vidím. Oh, oh, Lumion! Nebo Lumion, on Včkovej. Počkej. To je, nej to ta, jak se tomu říká, nej to prostě alt art, protože vypadá velmi pěkně, ty krásno, tak ta karta je fakt nádherná, Lumion Včkovej a, ok, exekutor, kámo, exekutor ještě nemám, takže za toho jsem celkem jako rád, ale wow, Lumion, kámo, nádherná karta, fakt jako moc se mi líbí, ale. Takže dneska tady z tohohle peku máme tyhle ty dvě krásné kartičky. Na jednu stranu jsem za ně celkem jakože rád, ale tím dneska nekončíme. Teď si společně totiž otevřeme tuhle tu tinku s Quaxlim, kámo, ten vypadá velmi taky pěkně. Ta tinka je fakt jako nádherně udělaná. Zároveň teda očekávám, že tam samozřejmě zase bude, ano, máme tady samozřejmě tuhle tu kartičku, máme tady Samulepku a máme tady Scarlet and Violet pack a zároveň teda předtím předpokládám, že tam bude zase Silver Tempest. Ano, je tam Silver Tempest. Přesně stejný boostry, nebo skoro stejný boostry, jako jsme měli vlastně minule, takže pojďme to samozřejmě otevřít a snad nám padne nějaká pořádná karta. Oh, ne. Je tam bílej, no, takže to vypadá, že tady nebude vůbec nic, no tak jsem celkem zvědavej, co teda nám tady teďko padne, spíš předpokládám, že budou úplně totálně normální karty. Ok, máme tady teda energii, Quadstone, to třeba vůbec totálně nevím, co je, hele Morpeko, kámo, let's go, tuto zrovna máme jako V Union, ale tak máme i jako v normální verzi, že jo, hele, Veilmer, Dratini, ok, tu jsem ještě teda taky neměl, Febas, dobře, Funpy, ok, Litten, toho teda už máme, ou, Reverse Holo, Leafy, Keimo, Poncho a ok, Miss Magius, ok, tak to je zrovna to, co jsem si myslel, že tady už momentálně teda jako nic moc nebude. Aspoň jsme získali tohoto Poncho, nicméně teďko otevřeme samozřejmě ještě teda Scarlet and Violet Booster Pack a pak si otevřeme ještě další boostry, co se týče Crown Zenithu. Ale nechci mi říkat, už u toho teda Scarlet and Violetu tady dávají tyhle ty bílí, no takže já si myslím, že na 200% to bude pěkně naprt, no uvidíme, no. Takže tady teda samozřejmě basic energie, pak je tady Skido, Quaxly, ok, toho už máme, to nevadí, je tady Squovet, Sharkadet, kámo, to třeba vůbec totálně neznám, to možná ani nemám, Flamingo, ok, Fortress, Rocky Helmet je tady, Krogunk, ok, Defiance Band, Reverse Holo a, ok, Clough.
No, Klafa už máme taky asi dvakrát nebo třikrát, takže to nebylo nic moc, teda ne, že ne. Ale jak jsem říkal, jdem si ještě otevřít tenhle ten pack, tenhle ten pin pack, kde vlastně dokonce dostanete ještě pin, takže jdem si na to mrknout. Já si hlavně kámo ne, že ne, teďko říkám, jak se to sakra otvírá, takže já teďko nejdřív na to budu muset přijít. OK, pack jsem teda otevřel a můžete si všimnout, dostanete tam takovejhle pin, kde je teda Cinderace, který vypadá velmi pěkně. Musím se přiznat, že pin jsem ještě žádný takhle s Pokémonama neměl. A teda zároveň teda získá i teda Cinderace, jo, ten tady teda momentálně teda jako krásně je, takže parádička. No a samozřejmě získáte další 3 boostry z Crown Zenithu, takže jdeme si je samozřejmě otevřít. Tak jo, začínáme samozřejmě zase energií, máme tady nějaký Great Ball, jasně, Trekking Shoes tady máme, máme tady Luxia, máme tady zase znova Shinx, Galarian Mr. Mime, Sunkern, kámo, to jsou karty, které už jsme tady tolikrát měli, pak je tady samozřejmě Koffing, Bidoof a Bisharp. Sharp, reverse holo, a bude tam něco zatím, cože? Tangrowth, kámo, tak třeba tohohle Pokémona vůbec totálně neznám, to je evidentně evolve na Tangelu a vypadá fakt hodně zajímavě, vidím to poprvé v životě. Další booster tady máme, takže pojďme na to samozřejmě, máme tady Girafarika, Pinchurinchin, kámo, já ho mám prostě všude, kámo, Shinx tady je, Gorfish, taková ta klasika, Pavniard, jasný, Seal, ok, Rokuf, dobře, já jsem tam předtím něco... Viděl Sharon Scare, kámo, let's go, máme tady dalšího trenéra, tak tenhle ten vypadá velmi, velmi pěkně, a co tu máme ještě dalšího? Oh, máme tady teda, ne reverse holo, ale holo energii, kámo, ohnivou, ta vypadá velmi pěkně, takže pěkný dvě kartičky, takhle jakoby v podstatě v závěrečných těch boostrech, velmi nice. Poslední booster dnešního dne, takže jdem se o to vrhnout. Energie, Bisharp, Graveler, Pokémon Catcher, je tady Aron, jasně, Riolu, Starly, Scyther, Pokéball je tu, Radiant Charjabug, ok, kámo, to vypadá jak autobus, ne, že ne, ten Pokémon fakt vypadá jak autobus, ale vypadá velmi pěkně, zvlášť když to teda v té Radiant verzi, mám fakt hrozně rád Radiant Pokémony, takže krása, a Luxray, ok, kámo, tak aspoň nakonec nám tady padla takováhle krásná kartička. Já jsem celkem spokojený s dnešním výkonem, ne že ne? Padly nám fakt dneska fakt nádherný karty, Radiant Charjabug, pak je tady ten Lumineon, Pikachu, Sharon Scare a pak je tady ještě tahleta krásná energie, nádhera, kámo. Hele, fakt jako, dneska to fakt padalo taky krásně. Úplně přesně, jako v minulém dílu, ty krásu prostě, hele, ne že ne, ale mám rád Crown Zenith, je to fakt hodně dobrý pack a zatím mě jako nijak nikdy nesklamal, tak uvidíme příště. My za lidi uvidíme příště u dalšího pokračování, třeba z nějakého otvírání pokémoních karet, doufám, že příště bude mít podobný štěstí jako dneska a zatím se mějte, tak se uvidíme příště, zatím, čus.